Dneska tady máme Den dětí a já jsem si tady připravila tak trochu trápení pro sebe a zároveň pro vás takovou specialitku. Doufám, že se vám bude líbit, protože už teď se toho trochu bojím a úplně vidím, že to nedohraju, ale chci se fakt kousnout a chci to dohrát. Máme tady Resident Evil 8 Village. Viděla jsem jenom jednou, ale chtěla jsem si zahrát původně jinou, ale nakonec to zůstalo u týhletý, takže jsem si k tomu udělala i trošku hezké líčení, jo, ať nevypadám taková ta zrudička, nezapadám do té hry úplně ten odpad, ale ať vypadám trošku líp. Nemám páru, jak to vůbec začínáte, že se spíš do toho vrhnem a uvidíme, co mě čeká. Ale samozřejmě záleží na vás, jestli budu vůbec pokračovat v příběhu, protože nebudu to hrát jenom kvůli tomu, že chci, to si můžu zahrát i bez toho videa, takže pokud dáte like, samozřejmě nějaký good comment, který mě potěší a ne, že mě dostanete úplně do propadáku, že jsem hrozná, já vím, že jsem hrozná, zkusíme natočit i pokračování. Upřímně bych asi nechtěla slyšet takovouhle pohádku na dobrou noc, ještě k tomu, když jsem nemluvně a vůbec si to nepamatuju, ale myslím si, že bych měla noční můry i tak. Jinak tady máme teda postavy z Resident Evil 7, pokud si to nepamatujete, tak škoda pro vás, ale myslím si, že je fajn se na to podívat, když tak hrál to Venda. Řekla bych, že i jiný youtubeři. A musí se nechat, že mají hezkou holčičku, která v reálu by byla asi hezčí. Naše mamka je dost nevrlá. Ta jako až moc ostrá, bych řekla, jako z pohledu ženy, tak je fakt jako ostrá, asi jako takový nepříjemný by to muselo být. Rose, pokud si dobře pamatuju, tak mamka se jmenuje Mia. Ha, my už jdeme chodit, sakra. Už teď. Ne, neříkal. Jasný, chůze, jsem ráda, že mi to tady všechno vysvětlí, co si budem. Pokud to nebudu hrát dostatečně často, tak si už to nebudu pamatovat. Jo, F-kem prozkoumávám, okej. Okay. Pro mě to je všechno nový, jo. Jo, spolu si neotevřeme. To je dost zajímavý, jak to říct, otáčení kamerou. Může mít k ní chleba. Ten asi ne. Večeře. Ok. To bylo celkem děsivý, když vám vyhrožuje s tím, že když vaří, takže se k ní nemáte přibližovat. Kamže máme jít? Asi do pokoje, ne? Říkala, myslím. Zkouma. Tyhle ubrousky. Ok. Jinak takový jako hodně starý barák mi přijde. Třeba tyhle ty koberce si pamatuju, že měla moje babička, která má furt, jo. Což asi, ne že ne, ale můj šálek kávy to zrovna není, tenhle ten styl. Divný fotky, tak jdeme nahoru, nebudeme se tím patlat a jdeme nahoru. Bude to vrzat? Ne, ona řve. Ticha, buď ticha. Teď mi to... Ok, strašidelná. Ano, byla strašidelná. Teďka mi trošku připomněl ten hřev toho dítěte, jak tam chodíte tu hru, jak chodíte s tím dítětem na zádech a nesmí brečet. Kdeže má ten pokoj? Jsem trošku v řití. Takže nevím kde. Ha! Trefila jsem se? Ne, netrefila. Dobře, tak tady pokoj není. To si pamatuju, to budem sbírat. Teda nevím, jestli tady, ale vím, že jsme to sbírali. Tak to bude asi... Počkat, tak doprava nebo doleva. Hezký koutek, tohle je moc hezký koutek. Ne, budou to tyhle dveře. Určitě to budou tyhle ty dveře. Už tam skoro jsme, hej. Našla jsem to. Jo. Jo, tady je ložnice, jasný. Hele, počítač, jdem se podívat, co tam je. Dobře, věřím tomu, že to dítě až dáme do té postýlky, buď ticha, tak už tam nebudeme moc jít. Jasný, tady si, jak kdybychom si Vego psali, jak jsem vám psal, blablabla, moje čas uvězená v té peklné díře v Luziáně. Jak kdybychom si psali ten, jakoby do deník, budem tomu říkat, co se stalo, co se děje, takový to, když nemáte komu co říct, tak co, někam si to napíšete, když vás něco trápí, teda já aspoň to tak mám. Je, tady máme zrovna ten hustý. Buď ticha. Jo, Rosy v pořádku, dáme ti tady vopičku. Nevím proč, ale teďka v pozadí jsem slyšela, jak auto kdyby jelo, jo. Možná moje bludy. Hele, tam chci taky. Kdo přežije těžké střelné, jsme předuška pro
To není paranoje. Zase jsem slyšela nějaký. Je, to je hezký. Takovouhle knížku nemám. A doufám, že nebudu mít, ale moc hezký. Tak to nepotřebujeme vidět, tak ji už dáme do té postýlky. Ať se poneme trošku dál. Tvojí mámu čeká, když je naštvená, tak z ní jde strach. No to teda, to mi povídej. Don't you worry. I'll be right downstairs. Daddy won't let those weird fairy tale monsters get. Ach, chuvičku, teďka jsem si říkala, že co, co tady jako budem, ne že dělat, ale jako že ta holka, když už je vlastně o takovou dobu, jako tak daleko od spodku, tak jak ji vlastně uslyšíme, že jo. Furt tam kuchtí. Jo. Čus. Už. Nemíst. Prosím. Bude to něco dobrýho? Jinak se nám strašně jako zakulatila, mi přijde. Jak vypadá jak buřguláš nebo něco takovýho. Jaha, tak ne. Wow, you've gone full native, haven't you? Local wine too. But if you're gonna keep sulking all evening, maybe you shouldn't have any. You really have to stop worrying. It's just finding you in Louisiana, the pregnancy, Chris moving us here, military training, it all happened so fast, you know? Well, at least we're all together. Teďka spíš trošku nechápu, když se to stalo před 3 lety, tak proč se o tom zase baví teďka, jako po těch 3 letech. Řekla bych, že když už tak se o tom bavím dřív a ne až po 3 letech. Možná to bylo celkem v jejich tématu dost častý. A dořitě. Zrovna když se o tom bavíme, tak opět prostě tady někdo do ní začne střílet. Nebo spíš by mě zajímalo, jako jak tušili, že vlastně s ní není něco nebudem to přeskakovat, že s ní není něco v pořádku. Oh God. Ups. Taťka je doma. Sorry. No. What? Why? Pokud si dobře pamatuju, tak to je ten, co nás asi zachránil na konci, budem tomu tak říkat. Ale i tak, prostě 3 roky jsou 3 roky. Dělej, běž, no jasně, už jdu. Mám chodit já nebo on? Očividně chodí sám, tak dobrý. Že já trošku nechápu, proč mu vlastně tady neřekl, jakože co se děje, nebo proč mu ji berou, nebo něco. A že mu ji hned čapnou a jdou. To ne, taky nedává jako smysl. Někdo nám volá. Teďka v jaký době budem? Jsi možná to, co bylo před. Hey Doc. Jaký výsledky? No problem. We'll be there. Výsledky ohledně čeho? Asi očividně mi já moc o to zájem nemá. Třeba se divím, že když už teda byla jakoby těhotná, tak že si to spíš nechala tím, co prošla a jak dlouho byla těhotná, tak vůbec. I have to take this. Jo, teďka se probouzíme z toho našeho výpadku, kdy jsme dostali přes držku. Asi nám zase volá práce, že jo? My jsme se vykolejili. Já, tak to není nám, to je někomu jinému skoro.
A možná se spíš něco dozvíme, co se stalo. What are you talking about? Where's Chris Redfield and Rose? Who is this? This is a secure channel. You're not walking around with Walker. Fuck. What the hell happened here? No, takže už budeme chodit. Okej, jsme v zimě, nám zima jak prčicí, řekla bych, že ani na sobě nic skoro nemáme o to ví, jo. Jo, aha, to je auto, tak ne vlak, to bylo zase někde jinde. A máme se očividně někam dostat. A my půjdeme po stopách, jasný, ne, vím, ty vogo. Teda ne, že ne, už mi trošku vadí pohled z první osoby, kdo víte, tak já nesnáším první pohled osoby. První pohled a už teď se mi to nelíbí. Třeba v takovýhle zimě bych v životě nechtěla jít. Navíc ve sněhu. A ještě navíc, když všude jsou. A to bylo co? Budíš. Dostaneme se někam do bezpečí. protože bych nerada, kdyby na nás něco vyskočilo. Ježišmarja, to bude zase klávesnic na mě. Tak je nemehlo. No je no, co si budem, je nemehlo. Počkat, tady už ahle nejsou stopy. Ok, tak jdem po nose za nosem, jdem za nosem. No do prdele. To je hnus. Sice to točí, hele, veří. Krev. Už teďka mám strach. A toto reju vzadne. Kam mám jít sem? Si. Na další krev. Nebudem se otáčet, víte co lidi, já se nebudu otáčet, tady je krásný ptáček. Jo, teďka jsem šla do práce a viděla jsem malou straku, teda byla živá, jo, nebojte, byla živá. Hodně vran. Hodně vran, hezký vlk tam je, hezký určitě tam je, hodný vlk tam určitě je. A já jdu do bezpečí. Věřím tomu, že by mi chtěl ukousnout. Čau. Ukousnout můj krásný, napichovaný zadek, ale bohužel třeba příště. Asi když se tak vezmem, tak teďka jdem za krví a za divnýma tady někdo byl. Můžu běžet, já chci vidět, já chci dohnat. Ok, tak ne. Po schodech. Taková dost blbá viditelnost. Máme mobil nebo baterku, nebo jak to, že vidíme vlastně? Fuj, blato. Haram pádí, dřevo. Se někam dostáváme. Už někde jsme. Zase krev, ok, jdem dovnitř. Máme ještě všechny prsty, to je taky dost neobvyklé. Můžeme zavřít za sebou? Zavři. Tak prej ne. Blbá viditelnost. Houby vidím. Ha, tady, otevřít. Co tam bude? Jo. Prej nic. Ok, to nechcem. Tak voda. Fuj. Ale kdybychom si chtěli vyčistit zuby, tak tam je, hele, kytka. Žiž, já chci vidět, lidi tady nejsou. Hele, pivo. Oh. Ty vole, já už jsem posraná za ušima. Myslím si, že pokud to budu hrát dál, tak budu nehorázně sprostá. Takže, sorry lidi, hele, další krev. Fuj. Takže, sorry předem, kdo má rád videa, kde se nemluví sprostě, tak tohle asi neočekávejte zrovna. A proč jdem zase do sklepa? Nesnáším sklepy, nesnáším ani půdy, vlastně ani schody. A mám ráda světlý hry. Proč já nehraju něco s poníkama? Ježiš, to vypadá jak vala. Kdo nevíte, kdo to je, tak si to najděte. Proč nehraju něco s poníkama? Třeba My Little Pony na mobilu, to jsem hrávala, to mě bavilo. Vašku, nečum na mě. Lidi, abyste pochopili, vedle sebe Vaška, kdyby náhodou byla jsem fakt hodně háji. Jako řekla bych, jako, že bych se bála. Tak tady mám pomocníka, kdyby náhodou, tak už tady musím prostě mluvit o poníkách, abych se nebala. Hele, Kryska! Tak to je v pohodě. Najdu už tady něco? Já se budem otočit. Do prdele! To bylo hnusný. Maně, maně, to je 3000. A to jsem teprve na začátku, kamže mám jít? Jo, nahoru, ne? Tady byla někde díra. Na prdele, tak asi jo. Mám jít nahoru, kurva. Pardon, už to začíná. Už začíná být teplo. Já nebudu se koukat nahoru. Do piči. Ne, proč to běhá? Ne, Makinka se nebojí. Nebojí se. Můžu to odstrčit? Jdu dolů. Ježíš, Bůh ví, co teďka uvidím. Teďka mi to usekne ruce. Dobře, tak ne.
Nebo taky, fuj, jo. Mi to ukousne prsty, já vím, že mu budou pak chybět prsty, nebo to bylo v jiný hře, teďka nevím. A myslím si, že to je zrovna tady. Já už chci nějaký koště nebo něco, proč jste tam nevzali to koště? My jsme se mohli něčím bránit. Dobře, jdeme zatím. Máně to, jak kdyby to byl nějaký... Hele, už je den. Ne, už zase není, okej. Okay. Jak kdyby to byl nějaký troll. Vojtýve. Okay, jo, to... Dobrý. To nemusím mačkat space nebo něco. Jdem nahoru. Jaký troll obří. Ne, už zase slyším zvuky v pozadí. Ty zvuky v pozadí jsou asi nejhorší, bych řekla. Ten fight samotný... mi nevadí. Ale musí se nechat. Že ty výhledy jsou tady fakt boží. Fakt boží, ještě k tomu ta vrána, to je úplně wow. Dobře, tak se asi dostaneme nějak dolů? Tady hodíme držku? Možná? Jo, očividně? No, dobře, tak menší parkour. Hele, můžete si všimnout, ty vogomi, všechno nám to jde do ksichtu, víte, jak musíme být poškrábaný v tom ksichtě. Já si myslím, že nehorázně. Ježiš, koníček, kdo má rád koně, teďka nekoukejte, ale my si to prohlídneme. No. Tak, myslím si, že tady někdo, kdo dělal veterináře nebo zkoušky na veterinu, tak asi neprošel. Mám chuť na salám. To je blbej. Dáme si vajíčka. Teda nevypadá to jako klasický vajíčka, jo? Já bych to přirovnala k nějakému divnému vajíčku. Představte si jakýkoliv vajíčko, co není slepičí. Jdem sem. Ahoj, kytičko. Možná jsou pryč. Může by. Očividně odešli hodně v rychlém spěchu. Hele, vidíte, brambory už tam začínají klíčit, takže bychom mohli farmařit. Ok, ale to asi dělat nebudem. Zase krev. Kam? He, vidíte to, jak to tady jde směrem nahoru, tady nic není. Asi tady jako není očividně fakt nic, tak ok, tak jdeme dál. Fuj, co to tam bylo? Jdeme ještě do těch dveří. Tady byly nějaký krysky. Vidíte, třeba tohle náčiní, nějaký hraby bych vzala. Ne, že ne, ale tady ta vesnice je velmi rozsáhnutá a já úplně vidím, že si to nebudu za chvíli pamatovat, kde co je. Jdem na záchod. Ok, tak nejdem. Oho, tady můžem i nahoru. Ha, takhle se bráním. Nezvyklý, že to je spacem, ale ok. Tak jdem sem nahoru. Do not enter. Ok, tak. Vrány. Vrány jsou tady velmi populární. Dobře, tam nepůjdem. Tak jdeme sem asi dolů. Můžu běhat? Jo, trošku běháme. Takový, no, takový klus. Mě spíš zajímá, jako kam se máme dostat. Tyhle, než jako já se poseru, zeseru a... To píči, ne. Pardon. A vidíš, tenhle ten znak už tam jednou byl. Už jsme ho tam jednou viděli. Nemám páru, co to znamená, ale už tam byl. Zase záchod. Mani, oni chtějí, aby jsme šli na ten záchod. Sakra, on je zamčený. Dobře, tak tudy asi se nikam nedostanem, tak to obejdem. A vrátí, tudy dolů půjdem. Ah, kozičky. Jojo. Ty asi dobře mečeli. Jdem asi tudy dolů. Hele, tamhle světlo, možná tam by mohlo něco být. Já zase jako nechci chodit tak rychle, protože se bojím, takže chápeme se, já bych šla ještě pomalejš, ale bohužel tohle je nejnižší rychlost. Tady máme klíč, jasný, tam budeme potřebovat něco. Jasný, otevřelo se nám to i jakž takž, takže je mi to jasný, oni chtějí, aby jsme se sem dostali prozkoumat, to by šlo roz... Ano, máme tady nůž, který jsme strašně chtěli, který už budeme asi počkat, tak tím pádem já to nerozbiju. Léčivý rostok. Některý všechny je možné rozbít, to už jsem zjistila, pohodě. Prozkoumat. Utekli z domu? Uj. Ne, že ne, ale to bych nejedla, nikdy bych byla tyhle mrtvá. A zase brambory. Ahoj. A? Že by tady už někdo byl konečně? A řekl nám, co se stalo? Takhle jsem se toho, okej. Mám takový dojem, že tomu týpkovi se teďka něco stane a je to díky naší vině, teda chybě, a můžeme za to my, vlastně za jeho smrt. Takže vlastně my jsme ho zabili. Ale máme pistolku, sakra, už budu střílet, já mám blbou mušku. Mám blbou mušku a vím, že teďka to tam bude zpomaleně vždycky daný. Kde, co bylo? Prosím, já se netrefím. Jo, poslouchej mě. Ještě poslouchat nebude.
Uj, sprcha krvavá, buh. Teďka to na mě vykousne, ne, kurva. Hovno vidím. Tma. Tak, to bylo hnusný. Očividně, našli jsme naše vesničany. Je jich tu fakt hodně, divím se, že ještě netlejou, ale to bude asi skrz toho, že tady je tma, teda, že tady je zima. Prozkoumat, no já se kouknu na ten tvůj obličej, ukaž mi ho. Teďka by mu vypadlo oko, dobře tak ne. Ne, že ne, já bych se třeba bála, že najednou jako jeden z nich jako vstane a bude ta zruda, jo? Bohužel teďka nemůžu rychle pohybovat myší, vlastně nic. Tamhle už jednoho máme, lidi. To je náš budoucí mazlíček. Tady je další, ty vole, já už nemám prsty, já to říkám, že nebudu mít prsty. Teďka můžeme si dát minutu ticha za naše dva prsty a půlku ruky. Uj, to je taky hnusný. Hele, mě neříkej, co to je, já to taky nevím. Ale ne, že ne, já bych se ani nedívala, kdyby takhle některý lidi fakt jednou vypadali. Zaměř a střela, já musím do hlavy, počkej, ale mě se s tou kamerou fakt blbě. Jo, oni potřebují hodně, jo, já si musím zvýšit tu. Ale zase tak blbou mušku nemám. Staneš ještě? Rikam se přebíj, prosím. Ano, prosím, to si ještě pamatuju. Hejbeš se, staneš ještě? Můžu tě nějak ještě obrat? Máš něco dobrýho? Nebude ještě nějaký jiný, ale... Dobře, tak ne. Jdu ven. Ještě tady musí být jeden. Byli tam dva. Já nikam nechci. Buď ticha. Jo! Chemikálek. Sice nevím, k čemu mi to zatím bude, ale k ničemu. Nemám zapalovač. Bylina! Proč tady lidi choděj? Tamhle se to točí do prčic! Nechceš už vylíst, já už tě chci zabít, já už tě tady nechci. Zapínáš takhle mezi těma, jo, inventáře, QE. Máš nahoře, jo? Hustý! Jaký rodinný fotky, to mě nezajímá. Budiš, léčiva jsme už se naučili, sice... Myslím si, že mi to bude dělat stále problém. Sakra, kam mám jít teďka zpátky? Já už zpátky do toho baráku nechci. Já si budu muset... tady by se to dalo otevřít. Dobře, tak jdem do toho baráku, no. Si nic jiného mi nezbývá ho zase projít, že jo? Na mě to teďka tady vyskočí. Projdu to zpátky, teďka to udělá kuk. Dobře, tak neudělá, tak teďka to udělá, dobře, tak taky to neudělá kuk, prosím, už udělej kuk, ať může mít dál. Co dostanou tury, jasný, vymnec, jsem to věděla už předem, nedělám si srandu. Budiš tak, teďka to vykouknem. Já vím, že předpovídám, ale víte co, chcete radši předpovědět, než abyste se pak vyděsili, když to na vás skočí, teda i tak se vyděsím. Do prčic, ne! Na tu druhou zrůdičku si počkáte příště, protože mě ten jeden fight s tou jednou úplně stačil. Je mi úplně vedro, potřebuju to sundat ze sebe a dát si něco studeného, co tady mám hned, že jo, a hlavně jídlo, co si budem, už mám hladíček, je večírek a já si myslím, že jsem vyklepená až. A Venda má hlad. Jo, tady je další důvod, nebo to je spíše hlavní důvod. A myslím si, že pro první díl je to dobrý a já se musím připravit psychicky, fyzicky na ten další, pokud nějaký samozřejmě bude, ale o tom rozhodujete vy, takže my se uvidíme do všivirika a mějte se krásně, čus.